Ahoj, jmenuji se Anna Benešová a jsem profesionální instruktorkou Flowinu. Věnuji se hlavně hodinám pro profesionály a pro širokou veřejnost. Flowin vznikl ve Švédsku a je to univerzální trenér, fyzioterapeut, fitness či wellness zároveň. Flowin vedu v kruhových trénincích, individuálních trénincích a skupinových trénincích. Flowin posiluje hlavně střed těla, ale mimo to je schopen posílit celkový komplex svalů. Mimo posílení těla Flowin je výborný na bolestivost zad, zlepší kardiovaskulární systém a zbavíme se přebytečných kil. Ahoj a doufám, že objevíte ve Flowinu to, co jsem objevila i já. Budu se těšit.